Dámy a pánové, dobrý den. Dnes ráno jsem slyšel pana Kalouska, který nám popřál všechno dobré a zároveň nás vyzval, abychom si sladili evropskou politiku. Já myslím, že je to trochu paradoxní od člověka, který ještě před půl rokem nakupoval v řadách ODS na svou eurokandidátku, ale myslím, že mu můžeme poděkovat a zároveň mu můžeme vzkázat řečeno s klasikem, že to je nějaké opravdu, ale opravdu hluboké nedorozumění. Naše evropská politika je sladěná a my nejsme TOP 09, ani se k tomu nechystáme, nejsme ani Evropská lidová strana. Na rozdíl od TOP 09 a ČSSD jsme řekli ne fiskálnímu paktu a bankovní unii. Na rozdíl od TOP 09 a ČSSD jsme řekli ne jednotné měně. A na rozdíl od TOP 09 a ČSSD jsme také řekli ne jejich panu Junckerovi v čele Evropské komise. Mimochodem právě proto si klidně můžeme dovolit také jednou říci ano. A to, když je to v souladu s našimi národními zájmy. Teď mám samozřejmě na mysli Ukrajinu, která plní mediální prostor posledních měsíců. Není to černobílé, to všichni víme. Nikdo nás nenutí, abychom milovali současnou ukrajinskou politickou reprezentaci, ale není to, dámy a pánové, Ukrajina, ať už vedená bývalými nebo současnými oligarchy, která představuje riziko pro naši bezpečnost a pro naše strategické zájmy. Tím rizikem je asertivní politika Ruska, snažící se alespoň částečně obnovit vliv na bývalém mocenském teritoriu bývalého Sovětského svazu. Tomu je třeba se postavit. V tomto bodě máme všechny důvody držet basu s našimi spojenci, tedy se Západem, a ne si vymýšlet nějaké extra buřty, jako to dělá pan premiér. A my tu pozici budeme držet. Další horké téma posledních týdnů, medializované téma, byla situace v Gaze. I tady byla naše pozice jasná. Podporujeme plně Izrael jako demokratický stát, sdílející s námi hodnoty euroamerické civilizace. Podporujeme jeho právo na existenci a podporujeme jeho právo na obranu před těmi, kdo ho chtějí zničit, před teroristy. A když už jsem se ocitl v tomto regionu, dovolte mi ještě pár poznámek k širším kontextu. V celém tom regionu, tedy na Blízkém východě, v severní Africe, nejenom v Iráku, v Sýrii, ale i v Egyptě, v Libii, v Tunisku a jinde, proběhly dramatické změny. Padly tam sekulární diktátoři, což bylo asi logické, protože šlo o jakési poslední pozůstatky studené války, ale mnohde je nahradili militantní nebo alespoň nesnášenliví náboženští fundamentalisté. I tady je naše pozice jasná proti těm, kteří nás ohrožují, kteří plánují nás zničit a kteří se tím nijak netají, se my jako součást Západu budeme bránit. Ale s těmi, kteří s námi chtějí spolupracovat a kteří jsou schopni udržovat parlamentní demokracii, pluralitní systém a chtějí poctivě pracovat na ekonomickém pozvednutí svých zemí, s těmi samozřejmě budeme a jsme ochotni spolupracovat, protože neházíme všechny do jednoho pytle. Nejsme xenofobní strana. Konečně včera a dnes se konal summit NATO. Bohužel vláda na něm propásla jedinečnou příležitost nás posunout do jakési vyšší spojenecké kategorie, tím, když nepožádala, na rozdíl od jiných zemí, o umístění základny NATO. O tuhle šanci už jsme jednou přišli, nikoliv vlastní vinou, když padl projekt takzvaného protiraketového deštníku. Bohužel nyní a teď vinou vlády, oni přicházíme teď a já velmi pochybuji, že ještě přijde někdy v budoucnu nějaká třetí šance. Je to chyba a je to třeba říct nahlas. Tahle vláda, tenhle prezident,
prostě nemají na to rádi. My naopak chápeme na to jako symbol atlantické spolupráce, symbol o to důležitější dnes, kdy se bohužel i u nás, i v České republice, šíří vlna iracionálního antiamerikanismu, která jakoby téměř zpochybňovala vývoj celých posledních 25 let po pádu železné opony. A tomu, dámy a pánové, nesmíme jenom přihlížet, tomu se musíme také umět postavit. Dámy a pánové, zahraniční politika, evropská politika jsou už 20 let jakousi naší konstantou, nebo rodinným stříbrem, chcete-li. Je to zodpovědnost, je to realismus, je to pragmatismus, co bylo a co je a co také zůstane hlavními znaky naší zahraniční a evropské politiky. My jsme byli stranou národních zájmů v době, kdy se ostatní partaje za tenhle termín téměř styděli. Dneska už se s ním ohání každý eurohujer, což je možná dobré znamení. Je to ukázka toho, že každý může nakonec přijít k rozumu. Nicméně my to nepotřebujeme, my jsme takový byli, my takový jsme a my takový také zůstaneme. Já vám děkuji za pozornost.